Ach jo. No, tati. Oh, ahoj. Co to tady děláš? No, hledám dárky k našemu výročí. A jo, vaše výročí. Promiň, já žádný dárek ještě nemám. Zapomněla jsem jí to dát včera. Ten dárek? Ano. Ha? Co? Ty to nic není. Uga. Nedal si to náhodou už? Ne, nedal. Teď jsem to teď říkal, že jsem nic nedal. To je divné. To opravdu je divné. Oh. To je divný. No, co budeš dělat? Ty se mě ještě ptáš, co budu dělat, tati? No, tu krabičku si klidně vem. Jdu za kocourkovýma. Nazve. A to jako pěšky? Jo, pěšky jdu. A jejich auto. To musí být tady. Ach, kde to může být? Maxi. Dobrý den. Můžu se prosím zeptat, jestli je vaše dcera Růženka Růžovka doma? Ano. Růžovka? Co je? Ahoj, Maxi. No já vás tady nechám a samotě. Co se stalo? Mám ponětí, že jsi mi ukradla diamant. Co? To bych nikdy neudělala. Vážně? No tak dobře, já jsem ti ho vzala. Podívám se dovnitř. Hej! Co se mu lezeš? Ahoj. No tak jo, já ti ho teda dám. No, je. Co se to tady stalo? No, víte, vaše dcera mi ukradla tento diamant. Ukažte. To je pravý šunt. To máte jedno. No jo, no. Tak mám to jedno, ale no. Není to jedno. Asi mi jede. Co mi je? Ahoj, Maxi. Ahoj, Mio. Co za tady děláš? Já tady bydlím. Vážně? Je, a pro koho je ten krásný diamant? Přeci pro tebe. Ne, je, díky. Ty jsi hodný, já si ho dám nahoru. Hele, nechceš jít taky nahoru? No dobře. Tak pojď, aspoň tě mamka pozná. Máte to tady docela hezké. Díky. Mami? Ano? Tohle je můj kluk. Ahoj. Ty musíš být Max. Ano. Jo, jsem Max Brouček a vy jste kdo? Já jsem Mína mamka. Podívej, mami, co mi dal. Je to hezké. No, já se to tady nechám a... Tak můžeme jít? No, k těm skalám přeci. Jo, dobře, tak pojď. Tak ahoj, mami. Naschle, naschledanou. Máš docela pohodovou matku. Jo, ona všechno tak bere dobře. Tak jdem k těm skalám, jo. Oh, jo.
to je? Počkej, kam běžíš? Co tam máš? To jsou výlí miminka. Já nevěděl, že existují výly. Hej, kde máte rodiče? Hej, kam běžíte? Počkejte. Tady je páni, ale tma. To teda. Hele, co to tady je? Dobrý den. Já jsem Bíbla. To jsme poznali podle těch miminek. Ha, jistě. No, vlastně byste neměli nikdy vidět Víl, akorát, že kde máte svoji ženu? Ano, tady je. Dobrý den. Děti, pojďte sem. Tohle jsou naše neposledné děti. Máte to tady hezké. Děkujeme. Tady spíme. Jo. Tady je náš pařez a tady máme houbu. Vy máte houbu? Ano, máme houbu. Taková hezká houbička. No, a tady bydlíme. Vy bydlíte ve skalách? Já myslela, že víly bydlí v květinách. Ne, ne, my jsme skalní víly. Květinové víly žijí v květinách. Aha, to je pěkné, ale musíte nám něco slíbit. Víte, obyčejní pečopáci jsou pro nás velice nebezpeční. Jak to? Můžou nás zabít a můžou nás taky dát do takových výlých útulků, jak tomu říkává víla. Takhle. No dobře, my to nikomu neřekneme. Ano, nebojte se. To vám moc děkuju. Dobře. Tak jo, tak nashledanou. Ahoj, a zase nás někdy navštivte. Ano, jistě. Tak jdeme. Ano, jdeme. Je to kousek od našeho domu. Jo. To je. Tak jdem? Jasně. Jo. Těším se na výročí. Já taky. Vlastně koho? Mých rodičů. Vlastně? Jo, budou 20 let spolu. Teda myslím. To je hezké. Jo.